Dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa. V dnešním videu se podíváme na severskou mytologii, a to trošku obecněji. Stvoření světa. Před začátkem času byl prapočátek. Bezedná propast, z ní vzešlo životní teplo a studená ledová tma, vytvářející první bytosti. Z prapočátku vznikl obr Ymir. Z něhož vzešly první obři. Z ledové tmy pak vzešla kráva, která svým mlékem krmila Ymira. Kráva také olizovala led, pod kterým se objevili první lidé. Později se Odin, Vili a Vé postavili proti Ymirovi. S odvahou a sílou ho zabili. Jeho krev poté vytvořila moře, maso zemi a jeho vlasy stromy. Na středu nově vytvořeného světa byl umístěn Yggdrasil, světový strom spojující 9 světů severské kosmologie. První lidé, Ask, což byl muž, a Embla, žena, byli stvořeni bohy z kmenů stromů. Kosmologie. Asgard, domov Aesir, bohů spojených s válkou a moudrostí. Midgard, svět lidí, kde se odehrává většina lidských příběhů. Vanaheim, domov Vanir, bohů spojený s plodností a přírodou. Jotunheim, svět obřích bytostí, které jsou často spojovány s chaosem. Alfheim, svět elfů, krásných a moudrých bytostí spojených s magií. Svartalfheim, svět trpaslíků, zručných kovářů a tesařů. Niflheim, svět ledu, který je jedním ze základních stavebních prvků světa. Muspelheim, svět ohně, domov ohnivých bytostí a ohnivé energie. Helheim, svět mrtvých, kde putovali ti, kteří nezemřeli hrdinskou smrtí. Yggdrasil je světový strom, který spojuje právě těchto 9 světů severské kosmologie. Valhalla, válečnický ráj, kam jsou posláni hrdinští bojovníci, kteří zemřeli v boji. Je veden Odinem a je místem pro přípravu na Ragnarok. Bifrost, duhový most spojující Asgard s Midgardem. Strážce Bifrostu je Heimdall. Bohové. Aesir, neboli Ásové. Aesir tvoří jednu z dvou hlavních skupin bohů severské mytologii. Druhou jsou Vanir. Aesir představují bohy spojené s válkou a moudrostí. Mezi nejznámější patří Odin, nejvyšší bůh Aesir a vládce Asgardu. Je spojen s moudrostí, válkou, poezií a prorokováním. Thor, syn Odina a bůh hromu, blesků a bouří. Je silný a chrání Midgard před hrozbami. Má kladivo Mjolnir, symbol síly a ochrany. Loki, někdy považován za člena Aesir, ale jeho lojalita je proměnlivá. Loki je bůh chaosu a podvodů, často zapletající bohy do svých intrik. Frigg, manželka Odina a matka mnoha Aesir, je spojena s láskou, manželstvím a domovem, je známa svou moudrostí a péčí o rodinu. Týr, bůh války a spravedlnosti. Týr je odvážný a obětavý, obětoval svou ruku, aby uvěznil vlka Fenrira. Baldr, bůh světla, krásy a harmonie, je synem Odina a Frigg. Byl zabit Lokim a jeho smrt předpovídá Ragnarok. Heimdall, strážce Bifrostu, duhového mostu, který spojuje Asgard s Midgardem. Heimdall má vynikající smysly a varuje před hrozbami. Vidar, syn Odina, známý jako bůh pomsty, během Ragnaroku zabije vlka Fenrira. Bragi, bůh poezie a hudby, je synem Odina a má schopnost pozbudit umělce k tvorbě. Mezi další členy Aesir patří Hed, Vali, Ulr, Forseti, Saga, Eir a další. Vanir, neboli Vánové. Vanir jsou bohové spojení s přírodou, plodností a životem. Mezi nejznámější patří Njord, bůh moře, lodí a bohatství. Je otcem Frey a Nerta. Freya je bohyně lásky, krásy, plodnosti a válečnice. Je známa svými magickými schopnostmi a válečným uměním. Freyr. Freyr je bohem plodnosti, lásky a bohatství. Je spojen se zemědělstvím a přináší úrodu.
Mezi další bohy Vanir patří například Kvasir, Vana, Gersemir nebo Skirnir. Mytická stvoření. Ymir. Ymir byl prvním obrem, který vznikl ze směsi ledového mléka a tajících ledů. Byl předkem všech obrů a bohů. Fenrir. Obrovský vlk, syn boha Lokiho. Fenrir byl tak nebezpečný, že ho bohové uvěznili. Ale během Ragnaroku se osvobodí a způsobí zkázu. Jormungandr. Obrovský had. Syn Lokiho, který obklupuje Midgard. Bude mít jednu z hlavních rolí během Ragnaroku. Hagin a Manin. Odinovi havrani, kteří mu poskytují informace o světě. Hagin znamená myšlení, zatímco Manin znamená paměť. Sleipnir. Osminohý kůň, potomek boha Lokiho a zvířete nazvaného Svadilfari. Byl darován Odinovi. Vidofnir a Ratatoskr. Vidofnir je ohnivý pták, který žije na vrcholu světového stromu Yggdrasil. Ratatoskr je veverka, která běhá po větvích Yggdrasil a přináší zprávy. Fafnir. Původně obr, který se proměnil v draka, poté co se zmocnil pokladu. Byl zabit hrdinou Sigurdem. Mezi další mytická stvoření můžeme jmenovat například Nidhogg, Hyrokin, Garm, Gullinbursti, Norny nebo Skol a Haty. Valkýry představované jako krásné ženy ve válečném brnění na okřídlených koní. Valkýry mají za úkol vybírat hrdiny z bitev, kteří budou odvedeni do Valhaly, Odinovy síně, kde se připravují na Ragnarok. Vztah vikingů, nebo obecně Severanů, k severské mytologii. Vikingové byli známí svou odvahou v boji, ale jejich víra byla klíčovým prvkem jejich života. Severská mytologie se svými bohy a příběhy hrála nezastupitelnou roli ve formování jejich hodnot a náboženské identity. Pro vikingy byli bohové jako Odin, Thor a Freya nejen abstraktní entitou, ale byli součástí každodenního života. Oslavovali je ve svých modlitbách, hledali jejich ochranu a věřili, že jejich činy ovlivňují svět. Vikingové praktikovali různé rituály a oběti, aby získali přízeň bohů. Obětování cenných předmětů, zvířat nebo dokonce lidských obětí bylo považováno za způsob, jak upevnit vztah s bohy a získat jejich podporu. Vikingové slavili různé svátky a obřady spojené s ročními obdobími a plodností. Mezi ně patří Jule, zimní slunovrat nebo Midsummer, letní slunovrat. Věštby a magie byly také běžnou součástí víry vikingů. Věštci a věštkyně hledali znamení a interpretovali je, aby předpovídali budoucnost. Různé magické praktiky byly využívány k ochraně nebo k získání výhod v životě. Vikingové věřili v Ragnarok, konečnou bitvu, kde se svět zničí a znovu se vytvoří. Tento příběh byl součástí jejich víry v osud a cyklu života. Vikingové také nosili symboly, jako je Mjolnir, což je Thorovo kladivo, nebo Valknut, trojúhelník spojený s Odinem, které představovaly jejich spojení s bohy. S příchodem křesťanství do Skandinávie se mnozí vikingové postupně obraceli na novou víru, což vedlo k postupné christianizaci. Runy. Runy, znaky starého germánského písma, mají kořeny hluboko v severské mytologii. Podle legendy byly runy získány Odinem, který obětoval sám sebe, probodl se oštěpem a visel na Yggdrasilu světovém stromu 9 dlouhých dní a nocí. Celkem existuje 24 run, každá s jedinečným významem. Runové písmo se nazývá Fudhark, podle prvních 6 písmen run. Runy byly často vykryté na hrobech, zejména v kombinaci s jinými symboly, aby ochránili zemřelé na jejich cestě do posmrtného života. Ragnarok. Ragnarok je předpovězený konec světa v severské mytologii, spojený s bojem mezi bohy a mytickými stvůrami, který povede ke zničení a znovuzrození světa. Boj Ragnaroku se odehraje na místě zvaném Vigridr. Toto místo už bylo předurčeno k téhle rozhodující bitvě. Thor a Jormungandr budou soupeřit. Během této konfrontace Thor zabije hada, ale sám je vážně zraněn jeho otravou a následně umírá. Fenrir, obrovský vlk, bude osvobozen ze svých okovů, což povede k boji s Odinem, kterého zabije.
Loki bojuje s Heimdallem a oba se navzájem zabijí. Surt, ohnivý obr, vytáhne meč a zapálí svět. I přes skázu a smrt mnoha bohů a stvůr se svět znovu zrodí. Zůstanou jen několik přeživších a nový svět vzejde z popela starého.